večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Tak náš fotbalista roku, světová extra třída Petr Čech, měl dva blbý zápasy, něco pustil, to se stane. A podívejte se, co se hned děje. I Britové, a to je co říct, píšou pan dokonalý a u nás ani nemluvím. Víte, to je hrozný, když je někdo taková extra třída, jak pak ten dav, který ve svém oboru nikdy nedosáhne ani desetiny toho, si užije to, že to někomu chvíli nejde. A kdyby to panu Čechovi už nikdy nešlo, to, čeho dosáh, většina z nás, například já, pokud jde o branku, nikdy nedosáhneme. Ale já bych neházel flintu do žita, já myslím, že mu to ještě půjde a že ještě ukáže, co umí. Podívejte se, co umíme my. Máme dva premiéry. Čekám třetího. Dlouho nic nebylo. Ještě nám ukazují, jak si spolu rozumějí. Sestavují vládu. Zatím máme jednu. Čekám druhou. A co je ryze naše? Už prej, to je navržený, ty jména ministři už jsou. Jediný, kdo to neví, jsou ty ministři. Prosím vás, hlídejte si teď zprávy. To, že chytnete rezort, nevíte o tom, hele. Ráno nepřijdete a hned vás noviny natřou. Já taky furt koukám, chytnu kulturu, hele, a ráno to prošvihnu. Takže dávejte si velký pozor, můžete chytit funkci a nemusíte o tom vědět. To je typicky český. A co je takovým hitem doby, teď to je to šrotovný, toho jste si jistě všimli, u nás je o tom diskuze, jestli jo nebo ne, ale tak kolem nás lítá to šrotovný z auta, u nás je ta diskuze, jestli se u nás zavede nebo ne, jestli na podzim, někdo je pro, někdo je proti, ale každopádně už nám zavedla tady jedna firma, jaksi šrotovný, za to, že když si koupíte ledničku asi za 20 tisíc, tak asi 1000 vám zlevněj, oni předtím zdražejí možná o ten 1000, to je jedno, ale ten pocit bude nádherný, čili už máme taky vlastně první náznak šrotovního. A když se nad tím zamyslíte, je to jakási podpora trhu, to znamená, když je něco opotřebovaného nebo nefunguje, nebo funguje hůř, tak stát podpoří, když si koupíte něco novějšího. Takže už se objevil taky názor tady prezidenta Svazu pacientů, který navrhuje, že ty, co v podstatě dbají o svoje zdraví, by měli dostat příspěvek 2500 korun na úhradu všeho, co přispívá ke snížení nemocnosti. Ale taky se objevil návrh pana Šmuclera zcela správně z kliniky a institutu estetické medicíny, šrotovný pro plastické vylepšení jaksi lidských ojetin. Jste malinko jako skrabacený třeba, takže by vám stát přispěl na novej ksicht. A taky by šlo dostat šrotovný na starý zubní kartáček. A mě napadlo, je to velmi vulgární a odporný výraz, já ho nikdy neměl rád, a teď se mi malinko vyjasňuje, co by z toho mohlo případně být. Jistě jste i vy zaznamenali, že mnoho mužů mluví o své ženě jako o své staré. Co to by mohlo způsobit? Na šrotovný pozor. Tak. To by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jiří Pomeje. Jiří Pomeje. Dobrý večer. Kolega, herec, ale taky producent, pustil se do produkování. Myslím, že dneska tě to možná trochu mrzí, že se do toho pustil, ne? Ale nemrzí, Honzo. Nemrzí. Jako vzpomínky jsou hezký? Vzpomínky jsou drastický, ale úžasný. No tak drastický, ale úžasný. To je takový. Je to na to tak. Musíš být fajnšmekr teda, když chceš drastický. Ne, já si myslím, že produkování mi dali hrozně moc, protože herectví... Dalo? Dalo, protože herectví je strašně... vlastně náhodná záležitost, ty to víš moc dobře, když jsi na správném místě, nebo ti někdo zavolá, ale nemůžeš ovlivňovat svůj život. Já vím, ale já jsem ho ovlivnil, ale možná teď jako blbě, ale doufám, že se k tomu vrátím. Ne, to jo, ale že to drama, který jsi s tím prožil, tak to, kdyby si jako si to odpustil na chvíli, to produkování, tak bys měl v podstatě pohodlnější život. Měl, no. No. Nebylo to lehký. Teď jsi se nedávno šťastně oženil. Ano. Pokolikátý.
Já věděl, že do mě půjdeš, já jsem se na to... No to počkej, když tři roky jsem se na to těšil, že mě tady zrušíš. Ale když řeknu, po kolikátý v tom není sebe menší útok přece. Já jsem se připravoval na biomasu, ale ty jdeš do toho jinou dělá. Biomasa je jediný, co ví celý národ už dnes. Honzíku, ne náš národ, nejenom náš národ, ale ty jdeš zítra, budeš uvádět mis na Slovensku, ale celý Slovensko. Ano, víš, i Slovensko, a já to považuji za zástup, bylo třeba sdělit se biomasu. Ale kdybys abys... neudělal v životě nic jiného než biomasu, tak se zvítězil. A že mě to trošku mrzí, protože jsem myslel, že si zachovám s nějakou elegantnější vzpomínkou než biomasu. Já mám tvoji vzpomínku, jak se soupal na té houpačce. Jak houpal na houpačce? Páni kluci, nebo co to bylo? Aha, tohle. No. Já ti ukážu, jako já mám vzpomínku na tebe. Ježiši, podíváme se tady. Dívku máš? Ježiši Kriste. Podívej. Vlastně jsem měl, ale láska to nebyla. Tedy ne ta pravá. Ty víš, jak vypadá. Pravá. To se přece pozná, protože je v ní všechno. Je v ní vášeň i žal, rozkoš i slzy. Podívej. Je v ní všechno, protože je velká. Paní Bláhová se z toho bota. Je to láska na život. Pardon. A to měla hrát paní Brejchová. Ale to víte mnohem líp než já. Asi bych měla ve svém věku, viď? Ne, tak jsem to nemyslel. Já vím. Neboj se. Jsi hezký a chytrý, tu lásku si najdeš, myslím tu pravou. No, to nám stačí. Z toho je vidět, jak je ten život absurdní, ty jsi ale hezký a chytrý a blbý a ošklivý. No. Dneska mě přivezli, teď a vracím se v 10 hodin večer, hraju vraha. Kde? Ve slovenské produkci za Benešovem hraju vraha, dneska znásilňuju Číňanku. No tak na ty nevím. Jako ve filmu? Ve filmu. A už tě viděla? Viděla mě a trochu... Má 1,55 m, jmenuje se Helena nějak za nějakova, nebo tak ne, nejhorší při znásilnění, já teda jediný, co jsem dělal, bylo taky znásilnění, ale nejhorší při znásilnění, když se ta partnerka směje. No to si... Stalo se, ona mě viděla, je asi 18 a... Je čtvrtá Číňanka, která teprve souhlasila s tím, že ji můžu znásilnit. Že ji můžeš znásilnit. No ale počkej, tak ty jsi se nedávno šťastně oženil. Po kolikátý teda? Po druhé. Po druhý? Ano. No a kdo hledá, najde? Ano. Myslíš si, že teda teď už to vyšlo? Já myslím... Měli bychom říct, kdyby to náhodou někdo nezvěděl. Já myslím, že to že jste se vzali s paní Ivetou Bartošovou. Ano. Má dokonce přijala tvoje jméno, což mě překvapilo. Mě taky. Jmenuje se Iveta Pomeje Bartošová. No já vem to jako producent. Na plakát. Blbý. Ale tak... Na plakát je pořád Iveta Bartošová. No ne, právě já jsem si říkal, to tam bude Iveta Pomeje Bartošová. Jednak je to dlouhý. A jednak jsem si říkal, proč von Sirka nevzal její jméno. Já jsem o tom uvažoval a říkal jsem, když vydržíme 5 let, tak si vemu... Že si to prohodíte? Bartoš Pomeje. No hezčí by bylo, kdybyste byli oba Jiří Pomeje Bartoš a Iveta Pomeje Bartošová. Časem byste vyhodili Pomeje a měli byste normální jméno. Hezký. No. Hezký, ale teď nevím, co, jak bude Artur. Artura nech tebe, ten ať má jméno normální. No. Ale prosím tě. Já mám velkou výhodu, protože teď to psali zase v těch našich úžasných novinách, který ty miluješ. Neříkej tomu noviny. Jo, děkuji. Psali, že Jiří Pomeje si uměl vybrat, protože už jako mi to nefunguje prý v hlavě, tak jsem si vybral ženy, abych nezapomněl na narozeniny. Tak moje první žena Míša Kuklová se narodila 8.4. Iveta Bartošová se narodila 8.4. Vy se narodili obě 8.4. Obě stejné, jedna černá, druhá blondýna. No tak vidíš to, ale počkej, teďka mě řekni, no, ono to produkování, ale to je jedna z věcí, kterou tady ty plátky rádi promílají. A jak to teda vypadá teďko? No, tak teď to vypadá, že mi ještě zbývá zaplatit 14 milionů. Andělská tvář, když se pouští v televizi, tak má velký čísla dneska, že jo? Má pořád ty nejlepší čísla, ale bohužel já s tím mám takový problém, že když to vidím, tak je to moje vlastně nejoblíbenější dítě. Já jsem produkoval nebo koprodukoval 12 filmů.
ten poslední? 12, no. To ani nevěděl, že tolik. Spekla štěstí, princezna Zemlejna, Kameňáky a tak dále, takže dohromady toho bylo 12. 12. A ten poslední film nevyšel tím, že jeden člověk, který myslí byl 20 milionů 3 dny před natáčení, když bylo v tom 20 jiných milionů, tak bohužel mi je nedal. Nedal. Čili vzniknul... Vznikl dluh, úroky a tak dále a dneska jsem vlastně největší zloduch v republice, protože dlužím za vlastně jeden z nejhezčích filmů a já když se na něj koukám a všichni říkají, hele, už tam zase šel, nám se to strašně líbí a ženský mě potkávají a říkají, to je nádherný film a tak dále, tak já vlastně z každý uvádění na televizi nemám vůbec nic a to bylo prodaný dopředu, takže bohužel mám ještě 14 milionů dluh. Ne? No dobře, ale tak to se stane, to je podnikání, že člověk jak si to... Honzo, to se sice stane, ale nesmíš se jmenovat po mě, že? Jo. Spousta lidí, těm se to stane, ale já jsem měl za poslední 2,5 roku 96 výslechů a když za tebou zapadne 96krát mříš a nevíš, jestli se vrátíš a jestli tam zůstaneš, tak to není sranda. 96 výslechů, ale ty souvisejí s tím, že teda se vyšetřuje, jestli jsi to jak si přišel v rámci podnikání, nebo jestli seš podvodník. Takhle, jestli jsem náhodou nemám Mercedes nebo vilu za Prahou a nechodím někam do lehkých podniků a tak dále. Já jsem měl soudy, všechno. Zatím teda všichni řekli, po mé nikoho nepodved, nikoho neokrad, blbě podnikal, dobře, ale ten dluh zůstává. Já mám správkyni konkurzní podstaty, která se hlásila dvakrát na konzervatoř a mě řekla na začátku, když mě přibírala, pane Bome, vy budete ještě brečet. Takže já mám teď správkyni konkurzní podstaty a dnešní pořad dělám pro správkyni. Takže ten honorář odejde tady odsaď, odchází rovnou celý tam. Dobře, všechno, co vyděláš, jde na konkurzní podstatu, lépe řečeno na splácení dluhu. Já jsem to spočítal 100 333krát bych musel být v tým pořadu, abych to zaplatil. No to nestihnem, ale... Můžu přijít příště. Tahle varianta, když se přichází v úvahu, to se jmenuje uvolněte se po mě a to se dělá. Ale dobře, takhle musí ti nechat životní minimum, ne? Ne, nenechávaj. Jak to? No, paní správkyně mi řekla, že mi nemusí nechávat těch 6000 nebo 4700 nebo kolik je a že se s ním mám soudit. Já jsem nedostal životní minimum, takže i z dabingu třeba vydělám 500 korun. A proč máš ty nárok na životní minimum? Nemám, já bych měl zemřít. Říkala ona, že by si to přála? Asi jo, no. A ona mi řekla, že ať jdu třeba dělat do Teska prodavače, ať nějak se zaměstnám. No, tak jsem říkal, že kdybych prodával v Tesku, tak možná Tesko už se nebude jmenovat nikdy Tesco? No ne, a za prvé a za druhý, tak ona to práce není. Ta práce není, tak snadný se na týcí seženeš ve svým oboru nějakou, ale... Víš co, to je o tom, že ten dluh je tak obrovský, že já musím udělat další film. Aha. A já chci, dneska přemýšlím o tom a ukecávám Zdenka trošku, aby udělal Kameňák 4. Mhm. Že by se to Kameňákama nějak spláchlo. Tak kdyby byl Kameňák, tak se to spláchne, no. Ale Zdenek nechce. Takže chystáme nový film, další film a já musím udělat, bohužel to není o tom, že bych tady u tebe byl 100 tisíckrát, v dabinku 600 tisíckrát, ale je to o tom, že já musím udělat nějakou věc, která to splatí jednou provždy, protože všechno, co dělám, tak odchází tam a podle paní správkyně konkurzní podstaty nemám právo ani na sociální, zdravotní, ani na jakýkoliv minimální plat. No dobře, tak ty máš teda představu, že Kameňákem nebo něčím, nějakým filmem, že bys to splatil, no a když to nevíde, tak co, tak... Budu splácet celý život. Já vím, ale tam je teda pravděpodobný, že nebudeš mít nikdy žádný peníze, protože všechno půjde na splácení dluhu. A co tomu říká paní? Tak paní to věděla, paní to ví, ale my jsme... Ona je taky romantik asi, ne? Tak, no tak kdyby byla realistka nebo pragmatik, tak zpěvačka, řekla Jirko dobře, ale pak... Honzo, zpěvačka, která zpívá Tři oříšky pro Popelku, asi nebude pesimista. No pesimista ne, stačilo by, kdyby byla pragmatická. Ona je pragmatická. Řekla, budeme spolu Jiří chodit, ale brát se radši nebudeme. No my máme předmanželskou smlouvu. Máte, že dluhy jsou tvoje? Ano. No to bylo asi nezbytný, ne? No já, Iveta říkala, že je to nejromantičtější tah, protože se ptali všichni ty novináři, jestli to bere romanticky, když máme předmanželskou. A říká, od Jirky je to nejromantičtější tah, který mohl být, protože kdyby jsme to tak jako nepodepsali, tak je to jinak, ale nicméně já jsem starý život nechal tam, ten se snažím vyřešit já, a Iveta má nový život a já si myslím, že když jsem jí řekl, jak to je, proč to je, na čem to je, postavený, tak já se snažím to vyřešit tak, že bych byl rád, kdyby do roka to bylo pryč. No. Teď mi nabít třeba jeden z mých velkých dobrých přátel, že ten dluh odkoupí a správkyně na to nereaguje. Že ho odkoupí? Že ho odkoupí, no, za nějakou částku.
Jo, za nějakou sníženou. Tak je to takový, jako že to, ale já se snažím opravdu udělat nějaký velký projekt, na kterým dělám třeba rok, a ty dluhy bych rád zaplatil. Mám ten dluh, přiznávám ten dluh, ale nechci říkat, jako že bych se z toho vyvlékl. Já chápu, kdybych měl barák za Prahou a Mercedes, takže mohl bys nám říct, co všechno máš teda? Já mám dvoje činky, bowlingovou kouli, nějaký... Čili ty jsi investoval oblečení. Hodně do nářadí. Já jsem investoval do nářadí, no. A jenom mi řekni, jste teď si Vetou šťastný? Která kamera to bere? Já bych chtěl říct všem, že jsme opravdu šťastní a co čtete je absolutní blábol. Jiří Pomeje! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jarmila Balážová. Jarmila Balážová, novinářka, ale taky moderátorka, pracuje dnes. Pracovala pro Českou televizi. Děláte něco v České televizi? V tuhle chvíli ne, asi po 8 letech dramaturgování a moderování. No, tak ale v Českém rozhlase pracujete, řídíte časopis, který máte dokonce sebou? Uh-huh. Co to? Můžeme se podívat? Jo, takový romský měsíčník Romanovodě v překladu Romská duše, který vydáváme 7. rokem. To je taková... 7. rokem a jsou to 2 roky, co jste dostala cenu Karla Havlíčka Borovského, uh-huh. Že prestižní novinářskou cenu. A vy jste taková jako ostrá, jsem si všimnul. Myslíte? No, myslím, že se nepletu. Myslím, jako... že jste ostřejší, ale... Já, že jsem ostřejší. Ne, vy jste taková, jako jsem si všiml, jako, že se nedáte jen tak. Mm. A z jakého pořadu tak usuzujete? Tak jsem vás párkrát zahlídl, když jsem si říkal, ta se nedá. Vy jste si dělali v komerční televizi vlastně takový pořad, že jo? Ačko, já jsem moderovala 3/4 roku, jsem patřila do týmu Ačka a měla jsem tu výsadu, protože to bylo v době, kdy jsem v České televizi dramaturgovala Tykadlo, to byl takový dětský diskusní pořad. Ano. A současně jsem měla vlastně autorský pořad Rozhovory, kam jsem si vybírala hosty, hovořila jsem s nimi na téma národní a osobní identity, ten jsem moderovala, tak když jsem přecházela do týmu Ačka, tak jsem si vymínila, že mi zůstane aspoň ten pořad, který jsem dramaturgovala s těmi dětmi. A všiml jsem si, že tak jako i o feministický hnutí zavadíte někdy, ne? No někdy, no. Ale teda u nás v Českém rozhlase 6, což je bývalá česká redakce Svobodné Evropy, na to máme specializovaný pořad a ten nedělám. Ten ale zajímám se o to. A zajímáte se o to, no. Že? Já jsem si všiml, že taky občas píšete něco. Co jste tak naposled v téhle problematice? Toho měla? Genderu? No, genderu, jak chcete, no. Tomu říkají gender, ne? Proč tomu říkáte gender, jako? Ne, já nejsem odbornice na tohle, ale tak je to vyrovnávání, je to nějaký jako terminologicky nějaký pojem, který řeší třeba srovnávání šancí postavení žen, mužů, aby jsme třeba dostali zaplaceno stejně jako muži a neměli jsme nižší platy. No vy vypadáte, že dostanete ještě víc možná. Bohužel ne. Jeden můj bývalý přítel říkal, že by navrhoval, aby ženy měly dokonce vyšší plat, protože si musí lakovat nehty a chodit na manikuru, pedikuru. Pardon, to byl tak... přítel velmi jaksi rozněžnělej asi, ne? No. A nebo možná já nevím, jestli to neříkal jenom tak. Já myslím, že to myslel, aby to nemusel platit on, že by se měla větší plat. No, to jsem chtěla právě, to jsem myslím, že zaplatila jaksi z vyššího platu. A prosím vás, když se tady zmínila toho partnera, to vaše soukromí, vy jste já asi... Já jsem ho nezmínila. Jo, ne, jste, tamto, to bylo. To bylo. Teď je přestávka. Jako. Teď je přestávka. No, ale to jsem si právě říkal, ona taková, ale z vás vyzařuje taková určitá dominance, že jsem si říkal, že to může být někdy pro řadu mužů, jaksi, že můžou mít obavy, že ta žena je příliš silná osobnost. Vnímáte se jako silná osobnost? Jo. No, jo. To děláte. A hledám může. Dominantnějšího partnera právě. Hledáte, no to možná nebude. Není to jednoduchý. Není to jednoduchý, no. Kolik se jich vysypalo už? Vysypalo. No psychicky tak myslím jako... Nemoc. Ne. Já jsem kozorok, to je docela konzervativní znamení. Já no ale divoký mít... kozorok. Je to šmrcnutý. Ne, tak jste taková intelektuální, to znamená, ta vaše představa toho soužití, tam budou velmi intelektuální nároky asi, že jo? Jak intelektuální? No, že chcete ještě, aby vám večer, jak si vám dělal partnera minimálně v té intelektuální konverzaci?
což je pro některý muže velmi těžký večer. Večer, no, když jde fotbal nebo tak. Nejen fotbal, večer prostě už ten intelekt tak nejde, ráno člověk ještě rozespalej a v poledne většinou v práci, ale ne, tak myslím si, že vy jste asi jaksi silná osobnost a máte takovou pevnou představu, ne? O tom, co by ten muž pro vás měl jaksi znamenat nebo co měl zastat. Člověk má někdy volnou, má docela pevnou představu, no. A pak se zamiluje a přeskočí ta jiskra, že jo? Ale vy jste žila s nějakým, vím, že si pamatuju, někdo mi říkal, jak se tak říká, s nějakým cizincem, s Holanďanem nebo s kým, taky. Nebo kdy, že jo? Taky. Taky. Taky, je mi 37. Jiří, teď po nás chvilku tady. Je mi 37, vy jste po druhé ženaté, já jsem, no, no. Cože? 37? No. No. Vypadáte na 20? To je ta drobná postava. Prosím tě, uklidni se. Ne, sorry, já jsem. Seš tady jenom v televizi. Já nevím. No. A dneska znásilňuje na výstučině. Dneska znásilňuje. To zapomněl. Takový nehledám právě. No, takový nehledám. Ne, ale tak ta vaše představa, vy jste asi dost náročná. To nechtěla se dotknout. Jakože ne, ty násilnický typy. Myšleno na to znásilnění. Slečna, jsem romantický, jak řekl. To je jenom role. Můžu na chvíli vypadnout. Jsme to vzali na chvilku. Tak mám říct teda, jak si představuji? No, můžete. No, já vidím, takže jste na to nastartovali. Ne, já cítím, že se snažíte mě k tomu dotlačit. Tak ne, já dotlačit. Já jsem si říkal, že to bude určitě zajímavý, že jo? Tak taky mě zajímá, jestli se tam vešel. Vy určitě, protože já jsem někde četla, viděla jsem vás na titulce a tam jste říkal něco o tom, že muži už dneska nemají charisma. Nepletu se. Je to tak? No, nevím, bylo to v tom čase. Já se bojím odpovědět. Abych si to nepokazil. To je přesně o tom, protože člověk hledá někoho, kdo má charisma, že jo? Jako, já kdo vím, ale to ho osloví. Je taková výborná věta. No, ale mě počkej, já to dopovím. No, aby dobře, pro mě, no, aby ten chlap měl. To není vůbec pravda. Já naopak v soukromí nejsem, jako se dům dominant. Mluvte, já se tady budu pít za tím. Mluvte. Přednášejte dál. Aby měl charisma, byl, to znamená pro mě, že ten člověk musí mít určitý zásady, že když teď se trošku slyším, už ne. Asi když na to sáhnu, to jo. Tak aby měl. Tam je echo, když se to člověk dotkne. Sama sebe teď, abych nesáhnu. Ne, dobrý, dělejte si, co potřebujete. Já vám můžu dát akorát napít, kdybyste chtěli. Nemusíte, zatím to zvládnu, zatím ne. Aby byl vtipnej, aby to, co řekl, tak aby to platilo. To znamená nějaký zásady. A aby na něj bylo spolehnutí, aby se s ním člověk zasmál. Tak to není za tolik věcí, ne. Aby byl pracovitý ještě. Ne. Abych nepracovala jenom já. Já vím, no už to přidáváte zase. To šlo to takovým malým balíčkem, a nejenom to plná kára, hele, ještě to stoupadá. Čtyři věci. No aby byl vtipnej, to je výborný zaklínadlo a charismák je výborný. Protože to on může dělat, co chce, může chodit po ruku a mu pak řeknete, nemáš charisma, Jardo. Ale to on taky mě může říct, jo. Já vím, to samý. Když tyhle tvé vtipy, tomu se směješ jenom ty, Jardo. Čili to jsou jako problematické oblasti a když to máte jako v požadavcích, tak je to vlastně velmi abstraktní, že jo. Tak člověk má představu nějakou, ta se nemusí naplnit, že jo. No nemusí, no, ale ale je to dobrý, když se s tím partnerem můžete zasmát, ne? Ne, to určitě, no to je ideální, no to je vůbec to nejlepší. Ale tak vy jste se chvíli smáli a pak to jako přešlo, nebo co? S tím Holanděnem? No. Co jsme se smáli 7 let, tak to není úplně. No čili úplně vychechtaný jste se rozešli. No a takhle jako český kluci? Taky jsem chodila s nějakým. Ne, to já o tom nepochybuju. Jako o tom opravdu vůbec nepochybuju, ale myslím jako, co byla ta příčina, že jo? Že nebyl vtipnej, neměl charisma. Ten Holanděn? Ne. Ty český kluci. Ale chodila jsem s nějakýma. Se mě ptáte? Ne, oznamuju. To říkám, chodila jsem s nějakýma. Já vás si neptám, já o tom vůbec nepochybuju. Já se ptám, ale co byl důvod pak toho rozchodu? Ztratil charisma, nebyl vtipný. Ten jeden nebyl moc chytrý. Prosím vás. Za jak dlouho se nebo to prolápl? No to mě zajímá. Poměrně záhy. To je doba, kdy mám šanci. Poměrně záhy, asi tak za měsíc a půl. Za měsíc, to bylo venku, jo. A myslím si, jak to je, že jste si říkala, on je nějaký blbý? Jak to probíhá? No jak to, on něco říká, si říkáte, ježiš, to je kravina to. Řeknete mu, co blbneš, a mu říká, co? Ne, to přece není to si myslím, on je blbý.
Jak to žena zjistí, že chlap byl blbej? Protože ten člověk inklinuje jakoby třeba k věcem, ke kterým ta žena ne, jako nemá k ním blízko. To neznamená, jakoby, že ten člověk musí intelektuálně být. Ale prostě najednou už se nepotkáváte, nestřetáváte. No, tak vy jste si mluvila a on... No, tak jako byly tam nějaký první náznaky, to si asi pamatujete, ne? Že je blbej, se zjistilo podle nějaký... Pak už to byla tutovka, ale ty první náznaky mě zajímá. No tak rozumíte, tohle je důležitá informace, protože se člověk nesmí dopustit, že? No, tak dával přednost třeba jakoby nějakým tématům, který mě úplně nebrali, taký no, body fitness. To mě zajímalo, jako třeba, že jste večer u jídla a on začal o něčem klábosit, jo? No. A o čem blbec mluvil? O cvičení. On byl fitnessák. No jakože, měl to rád. Jo, takhle činky a svaly a váha a tohle. No tak to jsou velký blbci, no. Co máte teď jako koncept takovej? Tady, když jste šéfredaktorka a pracujete v Českém rádiu, máte nějaký svůj sen jako profesní, co byste chtěla dělat? No, těžko říct. Já musím říct, že jsem... No, měla byste dělat něco? Asi by mě bavilo velmi, kdybych měla nějakou talk show. Myslím vás. Jakože byste si vlezla sem teda? Ne, ale já mám ráda věci, kdy se můžu ptát lidi, je u toho publikum. No, taký náročnější, jo, takový. Já i ten taxikář, co mě sem vezl, tak to už vím spoustu věcí o tom, prostě jak jezdí na kole, centrem Prahy. A vy jste to dělala, dělala jste to dobře, aspoň si já si to pamatuju. Ježiš, to jste hodnej, děkuju. Ne, já jsem velmi zdvořilý. Já jsem si to myslela, že to jenom zdvořilo. No ne, tak... Ale to je ty pořadu, ke kterým já inklinuju. To mě baví, když člověk má šanci pozvat se nějak... Já neinklinuju moc ke zpravodajství, taky jako rychlý. To není nebo pořad, ty dobrý ale, ráda. To je pořad, jenom v Česku se tomu říká pořad, ale zprávy jsou zprávy. Zprávy jako není pořad, ale to jsou zprávy. Jenom v Česku se to zahrnuje mezi pořady. Máte i typy v rámci debilních soutěží. Máte i typy pořadů, kde se vám prostřídá x hostů a není tam tolik prostoru, jako máte vy třeba tady. To je dobrý, události a komentáře. Co si myslíte, on se nadechne, že stačí, teď zase tenhle. A ještě ta vyváženost u toho, že tam musíte mít tyhle. Já taky miluju nevyvážený pořady. Čili k tomu inklinujete taky. Ne, k tomuhle ne. Já bych chtěla naopak... Nevyváženým pořadu. No vlastně jo. Jo, ale tak... Vlastně jo, já nepotřebuji být za každou cenu objektivní, já si myslím, že ta objektivnost upřímně je jenom hra. Jenom hra? No, tak když chcete, tak můžete jako novinář samozřejmě už výběrem otázek, to jak ty otázky položíte a všechno, tak... To ovlivnit, že jo, a tak dále. No a tak třeba vám něco nabídnout teď, ne? Po tom pořadu tady? No. Tak já nevím, kde by byl zájem. Takže budeme doufat, ne? No, můžem. Jarmila Balážová! Ve školce byla má značka Kytička. Květiny jsou mi osudem, je to, co jediný, co tu po mně zbude. Když je pohnojí,
Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lenka Klodová. Paní Lenka Klodová, výtvarnice, sochařka. Říkám to správně? Ano, děkuji. Ne, tak já jsem tak znejistil, protože jste udělala takový výraz, jako že vy si tím jistá nejste? Ne, já jenom jsem čekala, kam ten seznam, jak bude pokračovat a kam až dojde. A teďko je nutný taky říct, ale zároveň dáma, která se jmenuje ženské pornografii. Nebo... To je trošičku zavádějící. Jo? Zůstáme u té výtvarné umělkyně a ta pornografie je vlastně jedno téma, které jsem ve své tvorbě zpracovala. Jedno z témat vaší tvorby, ale to mě velmi zaujalo. Ano, to já věřím, je to takové pro Chápete média to? Velmi atraktivní. No, nejen pro média. Co stojí pro muže? Podíváme se tady na některé vaše práce. Ale tak tohle mě nepřijde ani, že testy vlastně, to je jenom ne, vlastně... Tohle to je vlastně poslední výstava v Hund-Kastner Gallery, mm-hmm. která vlastně pracuje spíš s ženským tělem, ženským nebo s takovým tělem, ano. výrazem no. obličejem, že jo, výrazem těla. Ano. Aha, tohle taky není přímo pornografické? Ne, to vůbec ne, to jsem dal jenom na rozjezd, jako, ale my tam vlastně... ani nebudeme ukazovat žádný takovýhle nějaký pornografický, já bych spíš o tom, když tak promluvil. Tohle je hezký. Ano, tohle tady nahrazuje, že ty propagační plakáty z 50. let, kde původně ty rámy, že ano, pod Stalinem k tomu sloužily. Ano, co byly. A co je tohle? Tohle to je těhotné břicho odlité, které ale se přeměnilo v užitečný předmět, je zní se... lavor, umyvadlo. Aha, a to, pardon, to je vaše břicho? To je břicho mé spolupracovnice Heleny, která byla těhotná. Já jako udělám lecos pro své díla, ale... Právě, abych schválně otěhotněla. To ještě a vy máte přitom tři děti, ne? Ano, ale ty ne. Nemám pro umělecké účely sklozený. No tak pro umělecké účely stačí to břicho. Ano, tady například, to sice jsem já, ale to břicho je nafukovací balónek polaminovaný. Pardon, jak to jsem já? No tady tyhle ty záběry jsou z výstavy, kterou jsem dělala Aha. pro... No já myslím, že tohle říkáte, že jste vy. No, to je můj odlitek. To je váš odlitek? Mm-hmm. Ale to je taky vaše hobby, to odlejvání, že jo? Je velké. Jo, a co vás na tom tak baví? Je to taková pomalejší fotografie. Tady řeknete pornografie, tak si každý představí ty příšerný časopisy, že jo? Když člověk chvíli studuje, co to je, a pak se zhroutí. Ale... mohla byste to vysvětlit vlastně, co to je, to, co zajímá vás? Tak zkusila jsem si vlastně sestavit zásady, podle kterých by vlastně úspěšný vydavatel pornočasopisu pro ženy mohl postupovat. No a tak kdybyste mi řekla, bo já se o toho třeba pustím tady s Jirkou, ten má dluhy. Ale že kdybychom to začali na něj, protože mu nebude vadit, když se mu zvětší a kdyby to bylo úspěšný, tak to něco splatíme a zbytek já si nechám. No ale... Tak já zkusím, já už to trošku nepamatuju, protože už to Jak je... To, tak... Ale zkusím něco dát dohromady. No. Když si to představíme jako objekt, tak jsem si připodobnila ty mužské pornočasopisy k takové přehlídce vlastně úlovků potenciálních. Které... No, jsou to úlovky, jo? No, jsou to vlastně jako, je to vlastně nabídka, je to takový katalog. V podstatě se neliší od jiných nabídkových katalogů. To nevím to teď toho... úplně. Se mi vybavili různý katalogy, tohle se mi do toho malinko motá. Jsem z toho takový znejistělý, no ale pokračujte. No, v podstatě i v tom, jak ten... Časopis není stavěný s nějakým časosledem. V podstatě pracuje dost stereotypně s těmi dvou stranami. Jedna modelka, pak modelka s modelem, pak zase modelka, vlastně ten rytmus je pořád stejný. Uh-huh. Oproti tomu vlastně jsem chtěla ten ženský časopis postavit zase na tom, aby to byl jakoby nějaký zářič zájmu, aby jako tu ženu excitoval v tom, že To, co tam vidí, je vlastně jako, pro ní a oni. Že to je pro ní, jo, že teda takže žena tam... by seděla někde a... A teď bys to otevřela. Nebo že by přišla teď... do trafiky a řekla jedno tamto. Takže já jsem vlastně prakticky, protože v závěru jsem teda... Na co by si... tam bylo, mě no, já vám já jsem řeknu. Tak našponovaný. Já vám to řeknu, je to prostě vědecká práce. Tohle to otočím, to mě tady ruší. Já jsem... Právě na té výstavě závěrečné prezentovala jedno číslo časopisu Ženin. V tom Ženinu vystupuje jeden muž.
Nevystupuje tam žádná jak je staré, žena. Jak je staré asi? Je to můj manžel. Jo, byste chtěla mít co nejmenší náklady, opravdu. Tady tím, jak to byl vlastně ten pro mě zároveň takový body art, nebo prostě takové... Pardon, jako a manžel ochotně dělal do ženinu? Ano, bylo to velmi příjemné, mělo to právě i tady tuhletu rodinou. Prosím vás, čili vy jste si jako užili vlastně, že jste dělali ženin, první vydání. No a v podstatě to... A on tam... říkal, já dělám ženin, ženin. Ano, přesně tak. Jste taková veselá, že? No a tak dobře, takže ten muž byl ano, váš. Takže jeden muž. V podstatě princip. Žádná žena. Chtěla Honzo, jsem se... Honzo, do toho bych teda já, ani já než. Já vím, ale tohle je pro ženy. Žádná žena, jeden muž. No ne, ale tohle je pro ženy. Žena, no, tak, sorry. Žena když vystupovala... Že byste toho nešeli s námi, že by to mohl být dobrý kšet. Bobe! Pokračujeme v ženinu. Tak ano. Ano, tak další premisa je, když žena, tak se jenom... Líbí, že se bavíme o pornu a říkáme premisa. Ano, protože... Tak... Konečně Nobel o pornu, ano, další. Řekněte další premisu. Další premisa, pokud žena, tak pouze takový kousek, který je zobecnitelný. Takhle až. Mm-hmm. Já vůbec nevím, co to znamená. To znamená jenom ty nutné kousky, jako koleno, nějaké kusy no, ruchu. Koleno? Jako do porno časopisu koleno? No hlavní, tak aby to se možná tam... jako někde jako pro zasmání. No, humoristický to, koutek. Taky jsem pracovala s časem, takže to má svůj vývoj, takže to koleno takhle, v čase, že bychom začali. Vývoj kolena v čase, tam určitě patří. Počkejte, že by třeba na druhé stránce bylo koleno, ale věděli bychom, že se posuneme na stránku 11. V dalších ano, stránkách, to, nejen v čase, ale ano, i v prostoru. Protože tahle hra s časem... A doufám, že ne dolů od kolena. Jsme končili sandálou na poslední stránce. Zajímavé je, že vlastně tomu říkáte porno. Tomu polineoranýmu. Mhm. No, v podstatě se za porno označuje materiál, ve kterém se zobrazuje přímo lidské, no, sexuální akt. Ano. Otevřeně. A ten tam je? To je pravda. Takže to je porno, ale vlastně tím, my jsme čekáme, že když se řekne porno, že to bude něco právě tady z té temnější strany. Jste takové já, už trošku odličtěné. Jsem z toho malinko zblblej. Ale líbí se mi to. Lenka Klodová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. To je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Téma se už skoro od 70. let v Americe a v Anglii vyučuje na vysoké škole a je spíš z toho sociologického hlediska. Ano. Takže už to, že ty pornomateriály jsou bohatý zdroj pro studium. Já jsem úplně fascinovaný, ne? Jsem si představil, že bych řekl, já učím, co učíš pornostudie. Já jsem šéf katedry pornostudie. No. A říkám bych, ale ne z toho sociologického hlediska. Prakticky. Barvy do vašeho domova přináší společnost HED, výrobce interiérových a fasádních barev.